Krásný den, milí diváci. Pojďme společně přivítat Petra Chobota u nás ve studiu. No, děkuji. Ahoj, Peťo. Ahoj, ahoj. Jak se máš? Jo, tak mám se poměrně dobře, můžu říct. Máme vlastně za sebou karanténu, dva měsíce prázdný. Ano, velice zvláštní doba skutečně a myslím si, že mnoha z nás tady ta doba změnila životy a uvidíme, co všechno teď přinese. A jak jsi to vnímala, jako zastavení? Určitě bylo to zastavení a pro mě to znamenalo věnovat se věcem, který jsem roky odkládal. A tak to asi zažila spousta lidí, že měli čas se věnovat věcem, kterým se do té doby jakoby nemohli věnovat. Ano. Takže pro mě to znamenalo, že jsem hodně psal, tak snad tím se přiblížilo to datum, teda, kdy bude k dispozici kniha. A psal jsem knihu o svých de facto zážitcích z doby šamanského výcviku z 90. let v Peru. A bylo to doprovázeno ještě řadou takových zajímavých synchronicit, kdy třeba jsem nalezl sešity svoje, které jsem psal v Peru, a nalezl jsem je v podstatě po několika letech a myslel jsem si, že ty sešity dávno neexistují. Jo, takže vesmír mi nějakým způsobem přihrával, dalo by se říct si, pomůcky. A taky mě velice pomáhali, mohu říct si, no tak snad nebudu vypadat jako úplný blázen, když to řeknu, ale duchové nebo bytosti z astrálu, kterým i tímto velmi děkuju, i tady, takhle veřejně, protože jsem měl možnost řadu třeba dialogů, který jsem slyšel nebo jsem je sám vedl s někým před těmi 20 lety, to už je dlouhá doba, že jo, tak jsem měl možnost znova de facto jakoby zažít, jako bych znova tam byl. A samozřejmě taky jsem používal techniky regrese, které mi umožňují vracet se zpátky do minulosti, což je hlavně prodýchávání centra v břiše, centra kosko, a díky tomu se člověk může dostávat kamkoliv i do osobní minulosti, nejen do minulých životů, ale samozřejmě i do situací v tomto životě. Ale nemusel jsem to dělat tak často, protože jsem měl tady tu pomoc úžasnou z toho astrálu, to vedení, a to bylo úžasné. A ještě jsem si právě říkal, jak v podstatě nemotorně píšu, neobratně, jo, protože jsem se v literatuře nevěnoval a v podstatě jako nemám moc kontakt se světem současné literatury, jo, a cítil jsem obrovskou pomoc i od bytostí, který se vlastně literatuře profesionálně věnovali během svého života, teďka už teda nemají fyzické tělo. Takže to bylo velmi zajímavé i v tomto směru pro mě, ten zážitek i sám ten proces toho psaní, jo, nejen ten výsledek. No takže tohle to byla jedna z činností, který jsem se mohl v podstatě věnovat po x letech, protože do té doby prostě na to fakt nebyl čas, nebo jsem si ho na to nedokázal najít. Jak jsme se bavili v zákulisí, že vlastně to byla takové milosrdné zastavení a pro některé obzvlášť milosrdná očista. Určitě. Já myslím, že očistu lidstvo potřebovalo, bylo to takové upozornění, které podle mě zatřáslo lidstvem skutečně svým způsobem, jakoby země se obrazně řečeno na okamžik zastavila. To lidstvo se na okamžik zastavilo, nebo na okamžik, na několik, řekněme, týdnů, měsíců. A v některých oblastech konečně ještě pandemie vrcholí. Bohužel, ono to probíhá nerovnoměrně na planetě časově. Takže si myslím, že to byla taková, jak říkám, soft verze apokalypsy, ale nějaká očista by musela přijít. Já si vzpomínám na právě zrovna ta 90. léta, tohle to jsem teda v knize nepopsal a možná někdy popíšu v budoucnu, kdy během právě výcviku
v těch 90. letech toho takzvaně šamanského výcviku, tak jeden můj učitel mě poslal na jednu sopku, která tehdy se aktivizovala. Byla to sopka, z Peru jsem vlastně přes Kolumbii jel do Střední Ameriky. A byla to sopka vulkánu Arenal, prostě velký vulkán, který se probudil a začal soptit. A tehdy mým úkolem tam bylo se jakoby napojit na ten vulkán nebo skrze něj na ty procesy v tom magmatu, jo, a jakoby konejšit zemi takzvaně. Protože jsme tehdy měli vize v těch 90. letech velmi silné, nejen já, ale moji učitelé a moji spolužáci, jo, prostě ti ostatní elevové, kteří se taky jako učili na šamana, že dojde k výbuchu sopek a celý ten takzvaný fire ring, jak se tomu říká, ohnivý prstenec, který vlastně je nejen na tom pacifickém pobřeží Jižní Ameriky, ale i z druhé strany v podstatě ten ohnivý prstenec je i v Asii, že jo, je to takový velký skutečně prstenec na planetě, kde jsou sopky poměrně aktivní, takže by jakoby vybuchl a viděli jsme tu zemi budoucnosti a skutečně všude bylo pokolena v podstatě z toho sopečného prachu, jo, ten žhavý sopečný prach byl všude po celé planetě a to znamená, že se všechno zastavilo a taky se zastavily samozřejmě lety, protože letadla nemůžou lítat, když soptí sopky, že by vybuchly motory. A takže to bylo trošku podobné jako to, co se teď děje, ale v té velmi, velmi jako to, co se teď děje, teda se děje v takové velmi zjemněné verzi. Ale něco se udát podle mě muselo. Je to takové upozornění, možná, že poslední upozornění, nebo jedno z posledních, bych tak řekl, ale lidstvu, to, že se skutečně by mělo odklonit od té cesty, kterou se vydalo, řekněme, tak před těmi 100 lety, možná 120, 150 lety, ta cesta byla zajímavá, ale destruktivní. Jo? A to lidstvo by teďka mělo se zase po té své zkušenosti, tedy já myslím, že velmi bohaté zkušenosti 20. století, což bylo v podstatě opravdu století bídy, zmaru, století obrovské devastace planety, jak jaderný devastace, tak chemický, takže by se mělo zase vrátit zpátky jakoby do jakéhosi kvazi normálu a mělo by nastoupit tu cestu, kterou mohlo nastoupit podle mě už na začátku 20. století, když si uvědomíme, že někdy v roce 1912, co nabízel Tesla, jaký nabízel zázraky, a že to bylo všechno zadupáno do země, protože se tehdy zdálo, pár lidem se zdálo, že na tom, že se na tom nedá vydělat, že je lepší těžit fosilní paliva a že je lepší vyrábět spalovací motory. A nebyl to jen Tesla, byl to třeba i Edison, který přibližně v téže době znova a znova prohlašoval, že věda se má v prvé řadě zabývat studiem vědomí a studiem fenoménu vědomí, jako je třeba spiritismus, jako jsou spiritistické materializace, jako je kontakt s bytostmi z jiných dimenzí. Takže nebyl to jenom Tesla, byl to i Edison a byla to spousta dalších lidí a byl to třeba Jung. Jo, jenže co pak přišlo? Jung byl odmítnut, nastoupil Freud v podstatě, jo, a nemám nic proti Freudovi, ale ve srovnání s Jungem to byl neuvěřitelný primitivismus a bylo to v podstatě... O libidu. No jasně, bylo to vzdálení se spiritualitě v psychologii a teprve teď, díky třeba doktoru Stanislavu Grofovi, se psychiatrie a psychologie začíná vracet k té jungiánské spiritualitě skrze transpersonální psychologii. Jo? Takže já myslím, že lidstvo bylo upozorněno velice jemnou formou, že dál to prostě takhle nejde a pokud to lidstvo to nepochopí, pak si myslím, jako, že moc šancí fakt už nemá, protože ta další upozornění buď už nebudou, buď už přímo by přišla nějaká totální destrukce,
a nebo by ta upozornění byla nesrovnatelně tvrdší než tohleto. Teda. Zatím teda lidi straší, že přijde ještě jedna vlna koronaviru, aby náhodou přemýšleli nad tím, co to mělo přinést a odníst. Ano, záleží to na lidstvu. Přesně tak. Jako každopádně bych hrozně rád, aby aspoň teda nezasáhla střední Evropu ta takzvaná druhá vlna nebo třetí vlna. Já myslím, že nezasáhne. My jsme dělali meditace hned, jak to začalo, tak jsem měl tu potřebu udělat, namluvit pár meditací takzvaně proti koronaviru. Spíše to byly situace, je to určitá situace v lidstvu, že jo, ten koronavirus, a ty meditace byly zaměřené na harmonizaci té situace, aby ta situace se nějak rozpletla, aby nějak prostě zmizela. Ale bylo to tak jako oficiálně nazváno jako na zastavení, že jo, pandemie a na ochranu tohoto území. Osobně si myslím, i když zase samozřejmě spousta lidí mě bude mít za blázna, ale myslím si, že vědecky byly dostatečně prokázány účinky kolektivní meditace nebo kolektivní imaginace, jo, protože my dodnes přesně nevíme z toho vědeckého pohledu, jak funguje lidská mysl, jak funguje bytí jako takové, ale víme, máme řadu indicí, že tato realita je interaktivní a že lidské vědomí má v podstatě až v jakousi fyzikální sílu, jo? A může fungovat jako jakási fyzikální síla a může tu realitu nějak modulovat, měnit. A když se propojí více lidí v takzvané meditaci nebo jednoduše uskuteční se nějaká masová imaginace, tak já jsem zcela si jist, že to má vliv na změny na planetě nebo na nějakém území. A nechci tím říci, že teď, že díky našim meditacím, jo, že ten průběh tady v Čechách byl nesmírně mírný. Samozřejmě, že v tom sehrála roli spousta různých faktorů, spousta vlivů, ale snad teda, aspoň taky teďka jsem měl spoustu času na takzvanou tu komunikaci s astrálem, takzvaným astrálem. Hodně teď komunikuju s astrálem. Takže ty informace, které přicházejí a přicházely v těch minulých týdnech, měsících, byly takové, že ty meditace, ty kolektivní meditace pomohly. Že, nebo byly jedním z faktorů samozřejmě, který pomohl tomu, že se tady ten koronavirus tolik nerozšířil. A myslím si, že Češi můžou opravdu děkovat Bohu, děkovat vesmíru, že to proběhlo tak, jak to proběhlo. Protože jiná území i v Evropě byla daleko, daleko víc zasažená. To konečně každý ví, to tady nemusím vykládat, jaké to bylo v Itálii a ve Španělsku, ale konečně i vedle v Německu a i Rakušané na tom byli hůř než my. A každopádně mohli bychom mluvit až o jakémsi druhu zázraku v tomto směru, že toto území bylo tak málo tím koronavirem nějak napadeno, jo, že jsme tady měli opravdu minimum obětí. Samozřejmě. A většinou to byli lidi, kteří už byli nemocní. Většinou to byli lidé těžce nemocní. Ano. A lidé, kteří by zřejmě, je to smutné tak říct, ale stejně by zemřeli na nějakou, na nějakou poruchu, na nějaké selhání systémové nebo na nějakou jinou nemoc. Takže na rozdíl od případů v jiných zemích, kde opravdu umírali i děti, mladí lidé, kde se spustila bohužel ta takzvaná cytokinová bouře, jak na minulém povídání, myslím, že jsme se tady dotkli toho tématu, že někdy ten imunitní systém takhle zareaguje divoce, že začne vlastně zabíjet tělo, lidské tělo, náš vlastní imunitní systém, když se poleká toho patogenu. A existují prostředky fitomedicínské, které to dokážou vymodulovat, třeba dračí krev. Jo, jakási míza z toho stromu Croton lechleri, toho amerického, tak obsahuje látky, které jsou schopné vymodulovat ten imunitní systém, takže funguje, jak má, jo, že ho perfektně vybudí a zároveň nedochází k té cytokinové reakci. Ale možná teď trošku odboču. Chci jenom říci, že prostě toto území bylo velice málo zasaženo a
byl bych moc rád, aby si lidé uvědomili, že nejsou oběti, že každý z nás je velmi silná bytost. A jenom i když jeden člověk samozřejmě se soustředí ve své imaginaci na nějaké téma, tak může dosáhnout značného výsledku. Existují indiánské techniky, třeba práce se solarem nebo práce se středem břicha, kdy je to mocně zesíleno. Jo? A kdy člověk dosahuje i individuálně neuvěřitelných úspěchů v jakémsi zhmotňování si věcí ve své realitě. A mám tu zpětnou vazbu, protože ty techniky děláme běžně na našich seminářích, na akcích, že to funguje. U stovek lidí to funguje velmi spolehlivě, ale když dochází k té kolektivní imaginaci, spojené imaginaci, tak si myslím, že se to nejen sčítá, ten účinek, ale že se vyloženě násobí. Jo? Takže v tomto případě lze hovořit o velice mocném vlivu na realitu a byl bych rád, aby si lidé uvědomili, že nejen v těchto situacích, jako je třeba tato jakási pohroma světová, tato pandemie, ale i v jiných situacích, které třeba mohou nastat, by měli využívat právě tady tu naši úžasnou schopnost té kolektivní imaginace. Jo? Mně se nejvíc teda líbilo, když lidi prosili za déšť, že opravdu začalo pršet a prší pěkně. A znám ano. X lidí, většina lidí okolo mě prosí za déšť, nebo my se spojujeme a prosíme. Samozřejmě. To je taky dobrý příklad, určitě ano. Konečně Indiáni třeba mají svoje speciální dešťové rituály, že já si vzpomínám... A dešťové hole. A jsou to určité speciální rituály, kdy dokážou vyvolat déšť. Buď to teda jako individua, silná individua, což jsou šamani většinou, že školení lidé. Vzpomínám si třeba, jak jsme jednou s Donem Serchiem navštívili nějakou vesnici v horách, kde skutečně v té oblasti dlouho nepršelo. A Serchio tam udělal dešťový rituál a během půl hodiny se spustil déšť. Jo, a byla zachráněna úroda. Ale to je jeden ze stovek příkladů, co si pamatuju. A nebo byly situace, zase třeba byly povodně, kdy zase byl vody nadbytek. A Indiáni nějakého kmene, to si pamatuju ještě ze svého mládí, ty situace spojili svoji sílu. Záleží na kmeni, jak se, nebo na té jazykové skupině, na, jak se říká té energii. Tady to bylo na území, kde říkali té energii ti Indiáni Tinguna. A spojili tuto sílu a společně vlastně aktivizovali břicho, centrum uprostřed břicha, a spojovali se v kruzích a různým způsobem a skutečně dokázali jakoby odklonit tok té, meandru řeky. Jo? Jednoho z meandrů řeky, takže nezničil tu vesnici, nemuseli ji znova stavět nebo stěhovat, a skutečně odklonili ten tok a tvrdili, ale pro ně to bylo běžné, jo? Pro ně to byla běžná praxe, že odklonili svojí tingunou, tou spojenou silou, odklonili vlastně tok té řeky rozvodněné. Jo? Takže my můžeme spoustu věcí, bylo by úžasné, kdyby se tyto věci začaly učit třeba ve škole. Je fantastické, že ty takzvané přírodní národy mají tyto vědomosti. Mají tyto vědomosti, ale bohužel ty přírodní národy jsou neskutečným způsobem destruovány po celé planetě a byly během celého 20. století. A bohužel ještě teď jsou destruovány. A my bychom mohli jako industriální civilizace teď na tomto stupni svého vývoje vlastně čerpat tyhle ty nesmírně cenné informace právě od takzvaně přírodních národů, které neprošly tou cestou industriálního vývoje. A bylo by to pro nás úžasné, podle mě. Jo? Dokázali bychom právě teď na tomto civilizačním stupni použít právě tyto vědomosti těch přírodních národů úplně fantastickým způsobem a možná klíčovým způsobem i pro svoje přežití, pro přežití své civilizace paradoxně. Ale bohužel k tomu nedochází, nebo dochází k tomu ve velice omezené míře. Ten vliv té filozofie těch přírodních národů více méně začíná pronikat do naší civilizace, ale pořád je to jako kapka v moři. Jo? Pořád ještě ten vliv je strašně malý.
Ale já tím nechci říct, že bychom měli napodobovat přírodní národy. To je směšné, jo? Napodobovat je, hrát si na indiány. To můžou malé děti si hrát na indiány. Jo? Ale prostě nejde o napodobování. Někdy to lidé nepříliš z mého pohledu, jo? Dovolím se tak říci, třeba lidi právě z té subkultury New Age, z ezoterické subkultury, nemusí úplně přesně chápat, protože se domnívají, že my musíme napodobovat ty přírodní lidi. Někde křepčit kolem ohně nazí a podobně, když proč ne, to je hezká činnost, že? Ale čas od času třeba... Kdo tam křepčí? To je pravda. A každopádně, protože existují i takové techniky, které se nám mohou zdát být z toho povrchního úhlu pohledu vnějšího, jako nějaké křepčení kolem ohně, ale ono to křepčení může mít hluboký význam. Jo? Je to třeba nějaká technika, nějaká pohybová terapie a, nebo jiná technika. Ale každopádně jde o to, že my můžeme od těch takzvaných přírodních národů, od těch etnik, která se vyvíjela jiným způsobem nebo zůstala, jak to říct, možná by se tady dal uplatnit výraz, kdybych si vypůjčil od kolegy biologa Flegra, jo, z naší Alma Mater Přírodovědecké fakulty. On má takový koncept takzvané zmražené evoluce, ale ta zmražená evoluce samozřejmě v tomto případě se to týká genů, jo, týká se to zvířecích druhů, které se zastavily v evoluci, protože se nepotřebovaly vyvíjet. Protože ne všechny druhy se vyvíjí, protože to jednoduše nepotřebují. My tady máme na této planetě třeba velice moderní savce, no třeba člověka, jo, ale jediné velmi jako takzvané moderní savce, jako je třeba jaguár nebo já nevím, kočka, pes, to jsou velmi moderní savce, ale máme tady zároveň bytosti, které v nezměněné podobě tady existují desítky milionů let a v podstatě nezměnily takřka svoji podobu od doby třeba prvohor. Jo, máme tady určité plazy, určité obojživelníky, máme tady pariby, máme třeba žraloky, máme určité druhy bezobratlých, kteří se prostě nezměnili, třeba hlavonožci a podobně, protože se nepotřebovali změnit. A to, že se nepotřebovali změnit, má nějaký význam pro systém této planety, pro systém jejího života. Je to pro ní přínosem. A já se domnívám, že podobně je to možná jenom metaforické vyjádření o té věci, ale nebo přenos z té oblasti biologie do té oblasti společenského vývoje, evoluce lidských společenstev. Ale v podstatě možná bychom se tímhletím příměrem z té oblasti biologie mohli pomoct, že vlastně i část lidstva se vyvíjela jinak, že lidstvo se nevyvíjelo celé jakoby stejně, homogenním způsobem. Máme tady kultury, které jsou de facto na úrovni středověku, i když jsou třeba dnes perfektně technicky vybavené a vlastní třeba atomové zbraně. Jo, ale přesto mentalitou a společenským uspořádáním ním, třeba kvazi feudálním nebo nějakým tribálním kmenovým, jsou v podstatě na úrovni středověku nebo starověku. Ale máme tady taky, což třeba pro současné lidstvo nemusí být úplně bezpečné. Jo, nemusí to být úplně bezpečné, jo, protože přeci jenom psychologie těchto lidí je středověká nebo starověká a to mohou být třeba určité, řekněme, islámské diktatury, jo, nebo, ale nejrůznější oblasti na této planetě, nejen oblasti islámské samozřejmě, které mohou být hodně zakořeněné, ti lidé jsou tam hodně zakořenění po milionech psychologií, obrazně řečeno ve středověku, ve starověku. Ale máme tady taky společenstva na této planetě, která zůstala jakoby zakonzervována, kde se jakoby zmrazila evoluce daleko dříve. Mohli bychom říct si v podstatě v pravěku. A to je pro nás podle mě dobré, protože tady ta společenstva to jakoby vyvažují. A to pro nás zase mohou být velice dobrá v současnosti, protože de facto indiánská společenstva mnohá, třeba i když se mění situace samozřejmě v Jižní Americe, ale pořád ještě řada společenstev, ať už v Andách nebo v amazonském pralese, v podstatě patří někam do neolitu nebo možná i paleolitu. Jo? A ti lidé zůstali zmraženi, jejich evoluce, společenská evoluce, zůstala zmražená v této době. A je to dobře, protože ti lidé nejsou primitivnější než my. Ti lidé
Protože ono těžko lze říct třeba, jestli ty organismy, které se jakoby nevyvíjely, jakoby se odmítly vyvíjet, obrazně řečeno, třeba v moři, nějaký hlavonožci, jsou primitivnější než ten moderní savec. Oni nejsou primitivnější, protože třeba chobotnice nebo sépie, oliheň, má dvě nervové soustavy, chobotnice se dokáže naučit počítat, jo? Je to, ano, dokáže se naučit prostě základy matematiky, je to inteligentní tvor, vysoce inteligentní. Třeba někteří hlavonožci, třeba právě u břehu Peru, dokážou, mají minimálně intelekt psa nebo vyšší intelekt, než má pes, dokážou lovit ve smečkách doslova, ve skupinách. Jsou to vysoce inteligentní tvorové v mnoha ohledech. Mají třeba perfektně vyvinutý zrak a tak dále. Jsou to prostě tvorové, kteří nezaostávají nijak třeba za těmi takzvanými moderními savci, jako je třeba pes. Jo? Ale a stejně tak tito lidé v těch deštných pralesích, kteří chodí stále nazí, používají luky a šípy, tak jsou lidé, kteří nejsou primitivnější než ti lidé, kteří sedí v kancelářích a používají laptopy a používají mobilní telefony. Rozhodně ne, pouze jsou jiní. Jiným způsobem uvažují. A ti lidé jsou v podstatě na této planetě, dalo by se říci, ta jejich společenstva fungují jako takové depoty, takové schránky, jakoby, takové časové schrány, ze kterých my můžeme teď načerpat úplně jiný typ vnímání reality, jiný typ filozofie, jiný typ přístupu k životnímu prostředí, k realitě, k sobě samému, ke svému já. A můžeme z nich také načerpat věci, které my jsme tím industriálním vývojem ztratili. Ztratili jsme je třeba už v době, kdy vznikly městské státy. Ztratili jsme je v době, kdy vznikla velká náboženství, organizovaná náboženství, která v podstatě drtila přírodní spiritualitu nebo původní, nebo přirozenou spiritualitu, no řekněme spiritualitu obecně. Jo? Ale teď jsme v době, kdy podle mě my si můžeme dovolit se jakoby vrátit k určitým prvkům toho předindustriálního myšlení nebo toho nejen starověkého, toho pravěkého myšlení, můžeme se k tomu vrátit, můžeme si vybrat určité prvky a díky těmto prvkům odvážím si říci, možná můžeme taky přežít. Jo? Protože tito takzvaně primitivní lidé nás mohou naučit třeba technikám, díky kterým si rozvineme telepatii. Možná i určité schopnosti, kterým se říká telekineze a podobně, telemetrie, číst si informace z předmětů, ti lidé to umí. Já jsem v době svého mládí měl tu možnost, nebo mi byl dán vesmírem ten veliký dar, dneska to vnímám jako obrovský dar, žít nějakou dobu mezi takzvaně divokými indiány, de facto jako člen, dá se říct, jejich společenstva, jejich komunity. A to byla obrovská zkušenost. Spolu samozřejmě taky s tím výcvikem, jo, což bylo především výcvik v Andách, rozvoj schopností, to už bylo trošku něco jiného. Ale každopádně mě to nějakým způsobem ovlivnilo a mohu říct, že mi to nesmírně pomohlo, mě osobně. A dokážu si představit, že my jako lidstvo můžeme teď načerpat právě tady z těchto, já se to říká jako v biologii, refugií z těch oblastí, z těch zachovaných oblastí, refugií toho původního, toho pravěkého lidstva. Jo? A je absurdní ta představa, že bychom měli ta refugia teď zničit, jako to třeba dělá prezident Bolsonaro v Brazílii, jo? Že prohlásil, teď to není 19. století ani 20., to je tato současnost, tyto dny, kdy stále prohlašuje, že indiáni v amazonském pralese jsou nepřátelé pokroku a že třeba je všechny zcivilizovat, že třeba z nich udělat dobré občany, jo? Že je třeba jim postavit nějaké ubytovny, zničit jejich původní vesnice, zničit jejich kulturu, zničit jejich jazyky. Je to v podstatě jakási forma, když ne genocidy, tak etnocidy, zničení vlastně kultury etnika, tomu se říká etnocida. A to je samozřejmě šílený postoj. Ale bohužel tady to není ojedinělý postoj v té Brazílii. To se děje na celé planetě. Když jsem byl třeba v Barmě nebo na hranici Thajska, Barmy, tak jsem se tam setkal třeba s kmeny Karenů, kteří, dalo by se říci, jsou to lidé, kteří také vlastně žili, stále ještě relativně žijí na úrovni té doby kamene, ale lidé velice citliví, kteří mají zase určité schopnosti, vnímají
energie velice dobře, vnímají velice dobře třeba energii vody, řeky, dokážou rozpoznat perfektně, jestli ta voda je třeba vhodná k pití a tak dále, jestli v ní nejsou nějaké chorobopodobné zárodky, čistě jenom vnímáním energii a tak dále. Bývali to mistři bdělého snění, dokázali vystupovat z těla, velmi čistí lidé. A teď by se dalo říci, že ta kultura bude uchována, protože vlastně žijí v zemích, které jsou buddhistické převážně, jo. A ti buddhisté jsou v tomto směru ta filozofie, nevím, jestli nazývat buddhismus náboženství nebo filozofii, doufám, že je to spíše filozofie, v té čisté podobě je to spíše filozofie naštěstí, tak ten buddhismus jakoby většinou lidem nesugeruje to, že musí, je ano, míromilnější v tom směru, že nebudou nějak konvertovat prostě na svoji víru a likvidovat jejich kulturu, ale děje se tam to, že všude na území Karenů jsou postavené misie, křesťanské misie, jo, většinou americké, nějaké protestantské, nějakých z mého pohledu vlastně sekt, jo, prostě, které vznikly v Americe především ve Spojených státech, a ta mladá generace těch Karenů je takovým způsobem indoktrinovaná neuvěřitelným, že ti lidé jsou vlastně bráni těm rodinám do nějakých internátů, kde vlastně je jim vštěpováno do mozku, že jejich rodiče jsou špinaví divoši a prarodiče, a oni se pak s nimi už nestýkají. A ti vlastně jejich rodiče a prarodiče pak už umírají sami. Jo? A žijí sami. A oni pak žijí v jakýchsi křesťanských obcích, v jakýchsi křesťanských lágrech. Navíc velice silná je tam pedofilie, zneužívání chlapců, hlavně malých a tak dále. A tyto věci, ví se o tom, proniká to na veřejnost, ale v té Barmě nebo v Thajsku lidé mají trošku jiné starosti a nestarají se o osudy nějakých domorodých kmenů v džungli. Ale je to jenom příklad. Jo? Děje se to na celé planetě. Děje se to prostě na celé planetě to, že fakticky i dneska v současné době ty přírodní, takzvané přírodní národy, ta refugia toho původního vědění a vědomí, která by mohla zachránit v podstatě tuto současnou civilizaci, kdybychom si brali informace a techniky, hlavně teda mentální techniky těchto národů, takže jsou ta etnika drcena, že jsou prostě likvidována. Zatím ale stojí právě onen dravčí systém, který vlastně má svoje záměry, čili pokud padne starý dravčí systém, tak padne i vlastně to obrovské ohrožení všech těch etnik, ano, a všech těch morálních... Jistě. Je tady bohužel v tomto systému je nastaveno něco velice špatně. Jo? V celém tom systému, tak jak dneska funguje. A já jsem přesvědčený, že ten COVID právě to bylo jedno z těch upozornění. Jo? Prostě takhle už to dál nejde. Tady my bychom mohli říci, že problém třeba likvidace těch přírodních národů, že to je problém rozvojových zemí, jako je třeba de facto Brazílie, i když má, myslím si, že už má jaderné zbraně, tak je to pořád rozvojová země, konečně řada rozvojových zemí má dneska jaderné zbraně. A země Jižní Ameriky lze chápat jako rozvojové země, všechny v podstatě, anebo ty jihoasijské země, ale on je to problém i takzvaně vysoce vyvinutých zemí prvního světa. Ve Spojených státech až někdy v 70. letech byl zrušen zákon, naprosto šílený zákon, který zakazoval indiánům, původním teda obyvatelům z Ameriky, aby dělali jakékoliv svoje rituály i na území svých rezervací. Prostě nesměli nic takového dělat. Nesměli. To znamená totální etnocida, jo? Snaha o totální zlikvidování jejich kultury. Ty indiánské, a upozornil bych, určitě bych si dovolil upozornit drahé diváky, aby si našli informaci třeba o tom, jak indiáni byli likvidováni a v podstatě ještě jsou stále likvidováni třeba v takové Kanadě. Kanada je chápána jako taková mírumilovná, skvělá země, ale to chování k těm indiánům, které v podstatě teprve teď se dostává trochu na povrch, horko těžko, tak to je chování, to je prostě holokaust. To je stejné jako likvidace Židů. Třeba dovolím se tak říci, že důkazy tady jsou.
Dovolím si opravdu říci, že tohle je věc, se kterou by se měl každý seznámit. Kdyby si třeba drazí diváci našli, vygooglili jméno Kevin Anet, to byl a je stále teda, ještě stále žije kněz svým povoláním, který pracoval pro církev nějakou, myslím, že protestantskou církev v Kanadě a zjistil v 90. letech, že stále jsou zabíjeny indiánské děti, že to je systematické vyhlazování. Totiž v Kanadě stále platí zákon, že indiánské děti všechny musí být odebrány indiánům a musí být vlastně vychovávány v jakýchsi internátech. A v těchto internátech v podstatě už desítky let se ty děti byly likvidovány. Jo? Tam prošly těmi internáty, prošlo 250 tisíc dětí a 100 tisíc tam zemřelo. Jo? 4 tisíce dětí spáchaly sebevraždu, těch dětí, protože to nemohli vydržet ty podmínky. Doporučuji najít si videa. Ano, o 21. století ano, v Kanadě. O 20. a 21. století. Takže tyto zločiny se děly hlavně teda v 60., 70., 80. letech a ještě 90. Tento kněz, který odvážně začal vystupovat proti tomu systému, byl okamžitě vyobcován z té církve. Ti hodní křesťané se ho snažili několikrát zabít, protože byli spřáhnutí s policií, s vládou. Bylo to, a proč ty indiány likvidovali a likvidují? Že se chtějí dostat k jejich zdrojům. Protože všichni ti indiáni, kteří se odmítli takzvaně stát křesťany, tak tím byly odebrány děti. Nebo ty ženy, které nechodily do kostela, indiánky byly sterilizovány. Stejnou praxi prováděl třeba prezident Fujimori v Peru. Jo? Sterilizace indiánek. Takže násilná sterilizace samozřejmě. Takže to tež se dělo v Kanadě, v takzvaně civilizované zemi. Jo? Takže je to naprosto neuvěřitelné, ta situace. Jenom tím chci říci, opravdu stojí to za to, ten Kevin Anet, namluvil nějaká videa, doporučuji si to najít si, myslím si, že něco je na YouTube, možná i v českém překladu, a všechno si to dobře poslechnout, protože jsou to věci, o kterých ví velmi málo lidí a lidem to hodně otevře oči. Ale především, o co tady jde? Jde tady o to, že indiáni byli a jsou vyhlazováni, likvidováni po celé Jižní Americe, Střední Americe a Severní Americe. Nejsou výjimkou ani Spojené státy, ani Kanada. Výjimkou nebylo třeba ani relativně civilizované Chile, jo, které bylo to pravda především za Pinochetovy diktatury, na kterou doplatila spousta lidí, nejen indiánů, ale třeba takový Mapučové byli neuvěřitelným způsobem drceni. Mluvil jsem s těmi lidmi, kteří přežili tady z toho kmene. Ale proč? Proč se to děje? Nejsou to jenom indiáni. Tady došlo k obrovské likvidaci kultury a šamanů třeba na Sibiři. Jo? Hlavně samozřejmě za hrůzovlády Stalina, ale i později. To se ještě dělo v 60., 70., v podstatě ještě i 80. letech do určité míry. Je to po celé planetě, je to všude stejné. Obrovskou roli v tom hrají církve. V té Kanadě stejným způsobem likvidovala ty indiány jak protestantská církev, tak katolická. Úplně stejně. Jo? Tady v tom se tito odvěcí nepřátelé skvěle spojili. Spojili se i se státní mocí, s policií. Není to, často to je vysvětlováno tak, že ti indiáni jednoduše jsou snadné oběti, protože se nacházejí na územích, bohužel, kde jsou často nerosty, kde je zlato nebo jiné vzácné nerosty, vzácné kovy, nebo je to půda, která se dá nějak jinak využít. Třeba vypálením pralesa se získají nějaké plochy pro pastviny. Jo? Prostě, když ten dobytek pěstuje se tam jenom na maso samozřejmě a je to taky obrovský zločin proti planetě. Nicméně, nemyslím si, že jenom tady v tom je to vysvětlení, že ti lidé se stanou obětmi, protože se nemohou snadno bránit, jo? Protože nemají moderní zbraně, nemají často ani nějaké
legitimace o tom, že existují de facto, jo, mohou být snadno zničeni. Aspoň třeba pokud se jedná o některá etnika, třeba ještě dnes v té Jižní Americe, tak ti lidé de facto oficiálně neexistují, takže na ně lze schodit na palm, lze vyhubit, lze zničit. No ale já se domnívám, že to vysvětlení je ještě jakoby jiné. Ten systém je nastavený tak na této planetě, možná se zase trošku strapním nebo budu působit jako blázen, ale přeci jenom domnívám se, že tato planeta skutečně, dneska už věřím tomu, co říkají ti staří indiáni, oni na to mají asi největší právo, ti šamani, ti mistři, že tato planeta je něčím napadena. Můžeme říct se nějakým temným virem, nějakou temnou formou života. Někdy se tomu říká, kdybych to přeložil třeba z jazyka kečua, hladové zlo, tomu někdy říkají, nebo někdy tomu říkají, ano, nebo strážci stáda, hlídači stáda, jo, nebo hladové zlo. Oni to odlišují, ale celkově se říká těmto formám života supaj, jakési ďábelské, špatné formy života. Jsou samozřejmě, že to můžeme vnímat jako takové nějaké báje, jo? Prostě lidi, kteří právě pocházejí ještě z toho předindustriálního světa a takto si jakoby symbolicky vysvětlují příčinu zla, anebo si to zlo nějakým způsobem činí pro sebe pochopitelným, ale možná je to daleko blíž realitě, než přesně, si myslíme my. Právě, protože na druhou stranu viry taky nejsou vidět, nebo nejsou, pokud nepoužijeme mikroskopy, bakterie nejsou vidět, dokud nepoužijeme mikroskopy a viry, tam už musíme použít cecakra, teda jako silné mikroskopy nebo dneska nějaké metody genetické analýzy, abychom na ně přišli. A dřív, když jsme neměli tyto prostředky, tyto nástroje, tak bylo velice těžké někoho přesvědčit o tom, že tyto organismy existují, že tyto formy života, které mohou zabíjet lidi po milionech, po miliardách, že mohou existovat. Když Semmelweis nebo Pasteur o těchto věcech mluvili ve vědecké obci a ty záznamy tady jsou těch diskuzí nebo jejich reakce na jejich přednášky, tak z 90, řekněme 9% tou reakcí byl smích, pobavený smích a samozřejmě odpor, že jsou to nesmysly, protože není možné vidět ty věci. A my dneska bohužel nemáme žádné aparáty, žádné prostředky, které by dokázaly zaznamenat přítomnost třeba těchto forem života. Říká se, že Wilhelm Reich zkonstruoval jakési aparáty, které byly schopné zachycovat, fotograficky zachycovat tyhle ty temné formy života. Wilhelm Reich dopadl velice špatně, že zemřel za záhadných okolností vlastně ve vězení a byl ve Spojených státech pronásledován právě a ty jeho přístroje byly dokonce zničeny. Což je zvláštní a to se nedělo v nějaké dávné době, to se dělo někdy snad v 50. nebo 60. letech tohoto minulého století, jo, což není nějak zelená doba. Takže říká se, že byl schopen zachytit tyto formy života. Každopádně ale oficiálně takováto technika neexistuje, není. A můžeme tedy věřit nebo nevěřit jasnovidcům nebo lidem, kteří mají údajně tu schopnost tyto formy života vnímat. Jo, a je to otázka. Vůbec je otázka toho, co je to takzvaná jasnovidnost. Prostě někteří lidé jsou citliví. Konečně já sám mám tuto zkušenost s tím, jak je obtížné definovat tady tu věc, protože od dětství disponuje nějakými formami možná nějaké jakési jasnovidnosti. A taky pro mě nebylo nějak lehké v životě rozlišit to, jestli jde o nějakou iluzi, nebo jestli skutečně vnímám něco objektivně existujícího. V podstatě až do doby, kdy jsem se setkal s dalšími lidmi, kteří disponovali těmito schopnostmi. A disponovali jimi v takové míře, že byli schopni vnímat třeba v širším rozsahu, než jsem byl schopen já, nebo byli schopni lépe popisovat to svoje vnímání, byli schopni ho lépe kontrolovat. A já jsem přišel na to, že vlastně
to, co jsem třeba viděl už v dětství, že to nebyly iluze, že to skutečně bylo něco takzvaně objektivně existujícího, nebo budiž můžeme říci minimálně, že to získalo nějakou objektivitu, tady ta forma percepce, tady ta forma toho takzvaně mimosmyslového vnímání, tím, že jsem se shodl na vnímání téhož, nebo takřka téhož i s dalšími lidmi, s desítkami jiných lidí. Jo, ale těch lidí, kteří dokážou třeba vnímat tyto jakési pro nás, pro lidi, negativní formy života, parazitní nebo dravčí formy života, je velmi málo. Je jich velice málo a samozřejmě, že to, aby veřejnost tyto věci nějak přijala, tak k tomu potřebuje nějaké důkazy, potřebuje k tomu nějaké výzkumy, výsledky nějakých výzkumů. Takže proto i se mi tady o těch věcech dost těžko hovoří. Ale věřím, že do budoucna třeba v tomto směru uděláme nějaké pokroky a je možné, že narazíme na věci, které nás ohromí, které nás překvapí. Protože já třeba osobně asi neodvažuji jakoby říkat lidem třeba, co vnímám. Protože kdybych nějakým způsobem dokázal lidi přesvědčit o tom, že to, co vnímám, je realita, tak nevím, co by to mohlo vyvolat, ale určitě by to vyvolalo u spousty lidí otřesy, velké, velké vnitřní otřesy. Jo, protože, takže o tom radši mlčím, prostě o tom nemluvím, o těchto věcech. Já třeba jsem viděl, bylo mi ukázáno to, jak třeba takzvaně vznikl tento koronavirus, jo, ten COVID. Ale nevím vůbec, jako zdrhám se o tom třeba vůbec mluvit, ale můžou to lidé třeba brát jako nějakou symbolickou pohádku, jo? Jako že lze to takhle zlehčit. Tak každopádně třeba mi bylo ukázáno už v té době, už předtím, než se objevila vlastně ta pandemie, tak jsem viděl, jak se vlastně do Číny stahuje těžká energie. Jako velmi těžká energie. A pak jsem několikrát jakoby byl svědkem, že já jakoby se vymysťuji z těla velmi často, tak jsem byl svědkem toho, jak jakési bytosti hovoří mezi sebou o tom, že zastaví lidstvo, že jakoby poškodí lidstvo. A to byly ty, jakoby ty negativní bytosti. Jo, jakýchsi... Bylo to jakýchsi 12 tvorů temných, kteří v takovém kruhu jakoby stáli nebo se vznášeli nad tou Čínou. Jo? Ty astrální věci se není snadné úplně převést do lidského jazyka, ale berme to třeba jako nějaké určité obrazy, metafory, ale v tom astrálním světě de facto hmotou je metafora, hmotou je myšlenka. Takže jsem vnímal těch 12 bytostí a ty bytosti každá personifikovala něco negativního z lidstva. Jo? Třeba tam byly bytosti, které personifikovaly, jedna personifikovala třeba tu negativní formu křesťanství, tu negativní. Jo? To dogmatický já. Ano, ano, mm-hmm. ano. Další symbolizovala tu negativní dogmatickou stránku islámu. Další zobrazovala negativní formu judaismu, jo? Tu destruktivní, to my Židé jsme nad lidé a podobně. A máme právo cokoliv, jo? Prostě. A tak dále. A byly tam další bytosti, které symbolizovaly každá něco negativního. Nějakou negativní stránku lidstva, něco negativního, něco silného a negativního v poli lidstva, jakoby v tom kolektivním podvědomí lidstva. Jakýsi, my bychom mohli říct, egregor, jo? Jako jakousi strukturu, nějaké pole. Byla tam bytost, která symbolizovala, my bychom mohli říct, tvrdý kapitalismus. Jo? V tom směru jdu přes mrtvoli k penězům a nezajímá mě, proč vlastně to dělám. Prostě chci ty peníze za každou cenu a můžu přitom vypálit třeba všechny pralesy na zemi, hlavně, že vydělám. Byla tam bytost, která symbolizovala vše negativní jakoby ve zvrácených levicových ideologiích. My bychom řekli marxismu, neomarxismu, komunismu. V jistém smyslu možná třeba někoho urazím, ale postmodernismu, jo, prostě takového toho, kdy no prostě zneužití nebo prostě takzvaně levicových ideí.
A tak bych mohl pokračovat. Těch bytostí tam byla, prostě bylo jich 12, co si pamatuju. Jedna temnější než druhá. A teďka jsem vnímal, jak vlastně oni na tom pracují. A je úplně jedno, lidé se dneska přou o to, jestli ten COVID-19, jestli byl vytvořen uměle v laboratoři ve Wuhanu, která byla pár set metrů od tržiště, kde vlastně došlo k těm prvním nákazám, nebo jestli to bylo přeneseno na lidi z netopíru. Podle mě to je to úplně jedno v podstatě, protože k té události prostě muselo dojít. K ní prostě muselo dojít. Je možné, že ten virus byl třeba vzat z přírody a byl množen v laboratoři, protože teď to jenom čistě logicky teď odvozuju, protože i SARS v roce 2003, tuším to bylo, kdy vlastně se rozšířil SARS, že? Tak ten unikl z laboratoří v Pekingu. A to není dneska jako nějaká, to není nějaká konspirační fáma, nebo to je prostý fakt, o tom se ví. A kdo ví, jak to bylo s MERSem, že? To bylo, myslím, v roce 2015, kdy údajně z velbloudu přeskočil na člověka, což je velice nepravděpodobné. Ale každopádně, jakoby ono k tomu muselo dojít. Muselo k tomu dojít, protože ten astrál dokáže určité věci vyvolat, když chce. Jo? Ale to, že je dokáže vyvolat, to je to, že my jako lidstvo mu to umožníme. Dáme mu k tomu sílu. A tady ty bytosti, které symbolizovaly určitá naše negativa, řekněme vlastní, tak se tam jakoby semkli a vytvořili takový jakýsi gambit a s tím, že vypustí tohleto, ne to vytvoří, a začali působit na Zemi, takže by to k tomu stejně by k tomu došlo. Tak či onak by k tomu prostě muselo dojít. A proč jste tam nevybrali Čínu a Wuhan? Nevím, opravdu nevím. Asi to byl nejjednodušší způsob, jak něco takového, takovou lumpárničku uskutečnit. Jo? Protože tyhle ty bytosti... Nebo očistu. Ano, ale ono právě to má ještě tu další dimenzi, že jak je v tom zakomponováno to takzvané dobro. Jo? Že, a jak zlo vůbec funguje. A kdy je mu dovoleno fungovat. Jo? Protože... To je nesmírně zajímavý právě. Ano, protože já jsem zprvu se toho trošku vyděsil, ale nechtěl jsem o tom mluvit ani na minulém tady našem krásném setkání. Jsem, jak říkajíc, já nechci působit, že bych byl nějaký robot řízený od někud z hora, ale prostě přeci jenom skutečně občas radši funguju v režimu jakoby ne moje vůle, protože proč? Ale je vůle jakéhosi supersystému, který tě upozorní. On ti nic nezakazuje, ten supersystém, ale on tě upozorní na to, kdy co vypustit. Protože ono je důležité nejen informaci říct, ale je důležité taky říct v pravou chvíli, v pravý čas, že si uvědom, kdyby na začátku pandemie bych tady začal mluvit tady o těch věcech, jo, tak v podstatě by to jenom zesílo strach. Jenom by se zesílil strach. Já jsem nechtěl ani mluvit o tom, jestli ten virus je umělý nebo takový, protože to všechno zesilovalo strach. Jo, to všechno by v té době jenom zhoršilo situaci. A za to minimálně ten, kdo vnímá, jak ovlivňuje svými slovy a myšlenkami, zase myšlenky a slova a konání dalších lidí, což my chtě nechtě teď děláme, jo? Aniž bychom chtěli nějakým způsobem měnit lidi, nebo měli nějaký mesiářský komplex v tomto směru, že máme jakoby měnit lidské myšlení, ale chtě nechtě. Prostě v dominovém efektu teď působíme na stovky tisíce, možná desetitisíce lidí. Potkávám lidi, když si vezmeš, asi to nějaký efekt má, prostě to, že někdy vypustíš nějakou informaci, protože když tě poznají prostě i v protislunečních brýlích a v roušce, jo, tak prostě a lidi třeba, já nevím, před pár dny, že já skoro nikam nechodím, tak lidi třeba ze Spojených států, jo, že prostě, že tě potkají někde na nějaké nepravděpodobné místě a že jsou prostě tvoji fanoušci a že ty, protože i v angličtině máme meditace a nějaká videa, že si to každý den pouštějí a tak dále a pracují
souvisí s tím, jaký to na ně má vliv. Takže prostě je to určitá odpovědnost, tím chci říct si, jo, teďko není to nějaké tady holedbání se, jo, jak prostě, jaký kdo má vliv, že ty věci jsou naprosto relativní, až opustíme tady ta těla, tak prostě, jo, toto teprve se ukáže, jak kdo tady působil a jakým způsobem, jsou to prostě nějaké úkoly, nic jiného to není. Ale když člověk má tu možnost a schopnost působit na jiné lidi, řekněme na tisíce, desetitisíce jiných lidí, nějaké inspirovat, tak má určitou odpovědnost. Takže prostě jsou chvíle, kdy ti něco zabrání, tě jakoby chytne za ten jazyk, jo, a zabrání ti říct, tady nějaké zlé síly vypustily něco na tuto planetu a tak dále, je to v podstatě umělé všechno. Protože taky se toho pak chytají různé konspirační weby a podobně. Jo, a tady ta konspirace, a to jsou z mého pohledu, nechci zase někoho urazit, ale já to vnímám jako strašně nízké vibrace. Tady ty věci prostě jsou temné. Jo? Jsou to věci, které spíš lidé podle mě by se měli z nich vymanit. Jo? Vymanit se tím vírou v sebe, vírou ve svoji sílu, hloubkou svého myšlení, čistotou svého myšlení, svých emocí. Ale chci tím říci, že prostě nad těmi bytostmi, nad těmi 12 temnými bytostmi se objevilo 7 nějakých dalších bytostí, které byly takzvaně, to byly ti good boys nebo good girls, jo, prostě to byly ti jako ti pěkní, jo, ti světelní andílci z našeho pohledu. A pro ně je to asi směšné, jo, když jim říkáme anděle nebo něco takového. Ale prostě silné bytosti světla. A teďka ty bytosti se mezi sebou radily, jestli tady těm temným pod nimi to dovolit nebo ne. A no a v podstatě to bylo fascinující to sledovat. Já jsem to jakoby musel de facto sledovat, že to byly tak silné procesy v planetárním poli. To je jedno, že se to dělo nad Čínou, ale prostě to vytvářelo tak silné vlny, tak silné vibrace, to, co se dělo, ty dialogy těch bytostí, ty rozhovory, to, co řešili, že se mi to vyloženě vpalovalo do vědomí a já jsem nemohl to nevnímat. Těch 7 jakoby světlých bytostí se nakonec rozhodlo po dlouhé diskuzi, že jim to dovolí, aby to provedli. Že jim to prostě dovolí. No a v té chvíli de facto se stalo to, že z toho místa, jakoby dole pod nimi, kde byl pravděpodobně že to město Wuhan, jo, prostě to, takže se nevěděl, že se jmenuje Wuhan v té době, a tak se začala šířit vlastně ta pandemie. A jím velkým spojencem samozřejmě se stal ten čínský režim, který se zachoval, jak zachoval. A jinak už to nešlo dál, jo, ale jde o to, že prostě jakoby ty bytosti světla to museli dopustit, museli. Prostě to dopustili. Měli poslední slovo. Ano, měli poslední slovo, což je úžasný. Tady to působí skoro, mi to připomíná Goethe, jo, kdy Goethe vlastně říkal, že to zlo vlastně vždycky jenom stejně je ten dělníček, který pracuje pro to dobro, aniž chce. Jo, prostě ono tak asi skutečně bude. Jo, že ta úloha toho zla je taková, že to zlo stejně může jenom tolik, kolik mu my dovolíme, aby udělalo, a kolik mu dovolí to dobro. Jo? A takže to zlo jakoby sehrálo určitou roli. Ano, otřáslo to celou planetou. Myslím si, že spoustu věcí jsme mohli pochopit, včetně takových třeba i pro někoho důležitých detailů, když si uvědomíš, jak se třeba zachovala česká vláda. Já myslím, že ty lidi by měli okamžitě všichni odstoupit. Prostě to je něco neskutečného, jo, kdy prostě Češi začali vyrábět respirátory perfektní, kvalitní, které se prodávaly do Unie, prodávaly se do jiných zemí a vláda to odmítla. A vláda koupila za XX miliard nefunkční, nějaké staré, nevhodné respirátory z Číny. A za to, že je koupila za ty drahé peníze, se šli členové vlády všichni klanět jako lokajové k tomu čínskému letadlu, které tam přistálo. Takže já si myslím... Jak se vysvětlil? Zlo. Zlo. Prostě v té české vládě je zlo. Je to zlo. Jo? V těch lidech je zlo, je v nich tak zakořeněné, že ti lidé se nemohou změnit a musí odejít. A máš pocit, že v každé vládě je zlo? No, podle toho, v jaké míře, že v určitém procentu. Ale pokud umožníme vládnout sebestředným hlupákům, lidem, kteří jsou na úrovni
vlastně psychicky poškozených malých dětí. Jo? Jsou to narcisistní idioti. Tak samozřejmě umožňujeme tomu zlu, aby skrze ně působilo na celý ten prostor, který jakoby ta vláda spravuje. Takže já doufám, že snad teda občané této země, jako české, že aspoň odstraní tady tu pseudovládu a že tam budou nějací normální lidé. Ono je v podstatě, podle mě v současné době je jedno, kdo tam bude, hlavně, že tam nebudou tady ti, že každý, kdyby člověk vzal z ulice prvního člověka, tak bude tisíckrát vhodnější než ti lidé, kteří tam teďka jsou. Takhle asi to vnímám. Jo? Je to moje vnímání, čistě moje vnímání. To je bohužel tak téměř se všema vládama na světě. Ti nejméně vyvinutý, bohužel, rozvinutý bohužel. Vládnou. Je to doba, kdy padla spousta masek. Svým způsobem ten koronavirus pomohl třeba v Rusku taky. Putin dokázal dlouho lidi jakoby oblbovat. Jo, vytvářet model, nebo Putin je loutka, prostě ta klika, která tuto loutku s touto loutkou pohybuje. Armáda. Protože, a zase, ono, situace je samozřejmě složitější, protože v Rusku dneska nevládne žádná ruská vláda, to jsou prostě, nesmírně se hodí, řekněme, určitým strukturám, nadnárodním koncernům, strukturám to, že Rusko je na úrovni rozvojové země, která musí prodávat vlastně na stoj, a to svoje dřevo za minimální cenu, musí prodávat svoje suroviny, ať je to nikl, ať je to zlato nebo cokoliv, ať je to nafta, zemní plyn, protože kdyby to byla normální země, tak by samozřejmě tyhle ty mezinárodní struktury nemohly takovýmhle strašným způsobem týt z toho území a z jeho obyvatel, takže vlastně nepovažuji současnou ruskou vládu za ruskou vládu. Jo, prostě to je, a v mnoha zemích to takto je. Takže každopádně tato, jakoby řekněme, nastrčená vláda v tom Rusku se snažila dlouhodobu vytvářet ten obraz, že vnějšího nepřítele, což je to nejpohodlnější, nejsnazší, aby ty obyvatele držela vlastně v té formě jakýchsi poslušných otroků, jo, lidí neuvažujících. A teď se to rozpadá, tady to vidění, protože v Rusku najednou všechno skolabovalo. Jo? Tam prostě nefungují nemocnice, nic, nikdo se tam o běžné lidi nestará. Tam ti oligarchové se ozbrojují, jejich oddíly teda se ozbrojují, aby, protože se připravují na útok jakoby lidu, nějaká povstání lidových mas. A ti mají perfektní péči zdravotní, ale v běžné ruské nemocnice tam není nic, tam neteče ani teplá voda, tam prostě není nic. Jo? Takže lékaři, kteří mají sami covid, musí léčit. Já myslím, že o tom lidé slyšeli, můžou si najít na internetu informace, fenomén ruských lékařů za záhadných okolností vypadávajících z oken. Jo? Každý, kdo tam se snažil kritizovat ten systém, nějak najednou vypadl z okna. Takže samozřejmě, že to je smutné, že? Ale prostě těmi lidmi to tam snad nějak otřese. Snad to jim nějak otřese a je možné, že do budoucna se zcela změní systém té země. A zrovna paradoxně právě současné Rusko by velice potřebovalo jakoby v úvozovkách nějakou levicovou vládu v tom směru, nemyslím komunistickou nebo nějakou neomarxistickou, ale levicovou v tom smyslu, v tom prvotním významu toho slova levice, která by se konečně starala o ty lidi, protože aby měli co jíst děti, aby prostě se pro lidi stavěli nemocnice, aby fungovala věda, aby byly investice do vědy a tak dále, aby ti lidé neživořili. Takže, protože ta současná de facto, jestli to vůbec nazvat vládou, ta skupinka těch lidí, kteří tam jsou, tak to je jakási extrémní pravice. Podobně jako třeba, je paradox, že třeba čeští komunisté, bohužel teda takovéhle, já nechci říct lidé, tady ti tvorové ještě pořád existují v této zemi,
tak uctívají současnou vládu v Rusku. Oni nepochopili, jsou tak hloupí. Komunisti byli vždycky strašně hloupí. Už Stalin jim opovrhoval nesmírně českými komunisty. Říkal, že jsou užiteční trotlové. Tak Gottwald a podobně. Tak nepochopili, že v Rusku není levicová vláda, že tam je dávno tvrdá pravice. Jo? Jsou strašně hloupí. A obdivují a glorifikují třeba právě současnou pravicovou vládu v Rusku. Takže stejná situace je třeba v Brazílii. A zase v Brazílii Bolsonarovi klesly strašně preference, protože jemu věřilo 90% obyvatel. To je ten populista, podobně jako Putin. Jo? Je to prostě populista a zločinec je to ten Bolsonaro, naprostý zločinec. No a najednou mu klesly preference a podle posledních výzkumů díky koronaviru mu polovina obyvatel nevěří. A teď proti němu dokonce snad už začínají vystupovat lidé a měli by se a začínají se vyšetřovat nějaké kauzy, protože oni právě on a jeho syn pohádkově zbohatli na likvidaci deštného pralesa a na zabírání půdy indiánům. Jo, protože, a, no, takže to jsou takové, řekněme, pozitivní prvky. To je to, jak padají ty masky. Jo, že... Já si myslím, všem vláda během covidu spadly masky uvidíme, i Evropské unii. Jistě, uvidíme, jak to dopadne třeba ve Spojených státech. Vidíme, jaká je situace ve Spojených státech, kde ta obrovská frustrace, když si uvědomíš, co tam lidem radil ten kačer Donald, že jo, tak jaké nesmysly a najednou je tam 100 000 mrtvých. Je tam obrovské množství nakažených, já nevím, jestli k 2 milionům snad jde to číslo, ale každopádně teď ta obrovská frustrace hlavně, která tam je, a tak najednou to vybuchlo jako bomba, samozřejmě kde v tom nejslabším místě, což jsou Černoši. Jo, prostě, protože přes všechny ty, to je právě ten podivný paradox, že Spojené státy, to je taková ta líheň právě, řekněme, těch líheň do jisté míry, možná spíš západní Evropa, ale v těch Spojených státech taky. Je spousta fanatiků takového toho takzvané korektnosti politické, jo, kteří se snaží uplatňovat všude za každou cenu takzvanou politickou korektnost, kdy nesmíš nic nazvat pravým jménem a kdy prostě se jakoby za každou cenu všechny minority nějakým způsobem glorifikují, jo, jakéhokoliv typu a vymýšlejí si, já nevím, třeba neexistující pohlaví, která fakt neexistují, jo, prostě a tak dále. Je kladen obrovský důraz na tyto věci, ale ve skutečnosti třeba rasismus jako takový v těch Spojených státech prostě je. On tam skutečně je. Jo, a tady ty věci, tím se nikdo vlastně nezabýval. A teď to nějakým způsobem vybuchlo. Tyto věci, takže ta situace je tam velice dramatická. A zase může to znamenat, že se věci budou vyvíjet úplně jiným způsobem. Jo? Když si vezmeš, že ty lidi teďka vidí třeba ten kačer Donald nechal rozehnat nějakou pokojnou demonstraci u Bílého domu, aby se mohl nechat vyfotografovat u kostela z Biblí. Jo? Což je tak nádherný obraz toho svatouškovství. Jo? Prostě to mi připomíná nějakou krásnou Shakespeareovu větu v nějakém dramatu, kdy Shakespeare říká tam ústy nějaké své postavy divadelní, že tvá špína, jakoby tvá neřest, je omotána proužky svatouškovství. A to je ten kačer, že jo? S tou svojí biblí v ruce. Takže je možné, že i v těch Spojených státech dojde k nějakým posunům. Protože tato planeta v podstatě trpěla v posledních letech nárůstem právě toho středověkého myšlení, nárůstem toho, že se k moci dostávali lidé populisté, lidé s diktátorskou povahou, ať je to Erdogan v Turecku, který tam znovu začal zavádět islám a zakázal výuku evoluce na školách, ať je to Trump se svými zase tím zneužitým křesťanstvím, jo, prostě a v Americe, jak tomu, ve Spojených státech k tomuhle byly vždycky sklony, že tam to křesťanství bylo používáno jako politická zbraň, jako nástroj, který opravdu jako nějak dobře nebyl používán. A
ty věci mají šanci na změnu. Jo? Podle mě to zatřáslo prostě celým lidstvem. To jsou jenom příklady. Ano. To jsou určité příklady, kdy to lidstvo podle mě by si teď mělo uvědomit, že musí jít dál. Jo? Že skutečně musí jít dál a že nelze ohrožovat planetu. Žádné, já si myslím, na nějakém povídání se tady tím se toho taky dotklo. Jo? Žádné America First. Jo, a žádné prostě rasí a jo, jako maguče a tak dále a my musíme tady oslavovat moc své armády. Nikdo nesmí na této planetě už nikdy oslavovat moc své armády. Jo, prostě nikdo nesmí na této planetě tvrdit, že jako třeba si dovolil říci před několika lety Putin, že, nebo jeho lidé, nevím, z jeho okruhu, že prostě tu Evropu vypálí, že tady zbyde na radioaktivní prach, když budou nějaké prostě problémy s námi, jo, a tak dále. To skutečně jako tyhle ty věci bylo možné slyšet. A každopádně myslím si, že tady je šance právě díky teď té situaci na to, že lidstvo může ze sebe setřást tyto archaizmy, ty nebezpečné archaizmy. Jo? Protože lidstvo skutečně by mělo fungovat jako celek. Musí fungovat prostě jako celek. Já jsem o tom přesvědčený a není to jenom nějaký můj osobní názor, je to to, co zachytávám, co přijímám, když prostě komunikuju s tím astrálem, komunikuju s nějakými, řekněme, kosmickými zdroji, mohu to tak říct tady asi v tomto pořadu snad, jo, že prostě ta informace přichází a je naprosto jednoznačná, že toto bylo jedno z posledních upozornění lidstvu. Lidé se chovají strašným způsobem k této planetě, prostě strašným způsobem. Jenom to, co třeba děláme s půdou, třeba v této zemi, to nemusíme chodit do Jižní Ameriky nebo do Asie, všude je planeta likvidována strašným způsobem, ale i tady je třeba likvidována půda. Jo? Právě pokud chceme, aby pršelo, pokud chceme, aby tady v krajině byla voda, na to nestačí už dneska stavět nějaké přehrady, nějaké nádrže. Ano, je to skvělé, ale nestačí to, absolutně ne. Já jsem často vídal prostě teďka ve svých vizích to, v jakém stavu je půda. Ta půda je ve strašném stavu i tady v této zemi. Vydrancovaná. Ano, ta půda je živá, to je nějaké živé kontinuum, to je organismus, jo, ta půda, to je něco jako kůže planety a je velmi živá, nebo by měla být živá. A v biologii existuje, v půdní biologii, tak pojem říká se tomu soil biota. Já nevím úplně přesně, jak to přeložit do češtiny, ale je to prostě jakoby suma všech půdních organismů, od bakterií až po nějaké prostě větší organismy, třeba žížaly. A ta půda žije. A to, co my tady děláme s půdou, nebo necháváme dělat s půdou, to je něco strašného. To je opravdu něco strašného. Asi je zbytečné tady mluvit o řepce, protože každý ví, co to je. Tvrdí se, že řepka jakoby je neškodná, protože její kořeny a tak dále, že vlastně zpevňují půdu, blablabla. Jistě, bylo by to, řepka je tradiční plodina, pěstovala se už před staletími, ale v úplně jiném kontextu. Ale ta řepka, která se teď pěstuje, a nejen to nejde jenom o řepku, je geneticky modifikovaná. A aby vlastně nějakým způsobem přežila, tak 10x do roka je nutné jí celou prolít jedy. 10x do roka, jo, 10x. 10x, než se sklidí, je řepka prolita jedem. Od kořenů až prostě po vrchol, je to celé prolito jedy. A stále ty věci jako Roundup, stále tady ty věci se používají, i když se třeba v některých zemích zakazují, jsou to silné karcinogeny, jsou to látky, které naprosto likvidují přírodu, likvidují hmyz, likvidují včely. Nejde o tu řepku, jde o to, že ta řepka je jedovatá, že to otravuje půdu a ničí to právě tu takzvanou tu soil biotu, jo, prostě ten život v té půdě. Do hloubky to likviduje život v té půdě. A v tomto směru jako není možné takhle pokračovat dál. Prostě není to možné, aby jedna nějaká firma třeba v této zemi, navíc napojená třeba na jednoho z členů vlády této země, aby likvidovala celé to území do hloubky. Jo, to prostě není dál možné v tomto směru pokračovat. I když třeba může
ta firma tvrdit, že pěstuje jenom na malém procentu území tu řepku. Ano, ale co se týká vykupování té řepky a zásobování jiných pěstitelů tím, co potřebují, včetně těch jedů na to pěstování, tak ta firma má hlavní zisk. Takže, a myslím si, že to každý ví, tohle to není nějaké tajemství, každý si to může zjistit a já jsem ohromen tou, jakoby, ohromen v tomto směru neochotou těch obyvatel jakoby chránit si vlastní zemi. Jo, protože lidi třeba byli ochotní chránit tuto zemi před, já nevím, uprchlíky, jo, ale prostě, ale tady je mnohem horší nebezpečí, prostě milionkrát horší zničení té země zevnitř skrze ty jedy, které dneska používáme právě při tom invazivním, destruktivním hospodářství.